Čau, tady Jakub, zdravím z Barcelony, mýho oblíbeného města, i když jsem tady už teda strašně dlouho nebyl. A každopádně, dnešní téma videa bude pro starší chlapy, nebo pro starší z vás. Vím, že hodně lidí, nebo v poslední době se nám ozývá dost chlapů, kterým je přes 40, přes 50, se svými dotazy a mají pocit, nebo jeden z nejčastějších jejich pocitů je, že jsou v tom jako sami, jestli už na to nejsou moc starý, jestli už se na tohle celé seznamování mají náhodou za sebou a tak dále. A odpověď je rozhodně ne, takže i z toho důvodu, že počet těch lidí, který nás oslovují a jsou v tomto středním nebo starším věku, se čím dál tím zvyšuje, tak z toho důvodu jsem se rozhodl pro tebe a pro ostatní chlapy tohohle toho věku natočit video příslušný. S tím, že ta nejčastější výmluva nebo ten nejčastější pocit toho, jestli nejsem pro holku moc starý, se ti pokusím v tomto videu vyvrátit. A zároveň to tady bude takovej trošku průvodce zjednodušený právě pro tebe a pro ostatní chlapy, který prostě začínají s tímhletím odznova, tak říkajíc, už v nějakým pro ně v jejich hlavě pokročilejším věku. I když opak může být pravdou. A já si pamatuju dobře, když mi bylo nějakých 18 let, tak jsem nechápal, jak je možný, že mý vrstevnice, spolužečky, začaly chodit třeba s třicátníky, hrozně mě to štvalo, byl jsem se takovej kyselej. A je pravda, že některým tato kyselost a tato zahořklost zůstane potom ještě třeba i v těch 30 a dívej si zase prošli třicátnice, potom randí s nějakými padesátníky. A ten důvod je takový, že podle nějakého mýho odhadu teda aspoň, tak dejme tomu třeba, že 1/4 holek je prostě na starší chlapy. Vysvětlím hned proč. Třeba 1/4 holek není, to je zase opak, tak chce nějakého mladšího kluka svého věku a tak dejme tomu 50% holek, tam je to celkem jedno, takže tam je to celkem neutrální. Když se nad tím zamyslíš, tak je to obrovský procento ženských, který je na starší chlapy vyloženě. Když to vezmu takhle zjednodušeně každá čtvrtá. A těch důvodů je víc. Vem si to, že starší chlap 100% má nějaké charakteristiky, které jsou atraktivní. Je to nějaký sebevědomí, je to nějaká vyrovnanost, jsou to nějaké sexuální zkušenosti, je to spousta dalších věcí, ale jedna z těch hlavních nejdůležitějších, která tam je, tak je to, že když se ptáš jakýkoliv ženský, proč má ráda starší chlapy, co se jim na ní líbí, tak ti řeknou, že se s ní cítí, nebo že se s tím chlapem teda cítí bezpečně nebo komfortně. Ale ne bezpečně v takovém tom smyslu, jako bezpečně jako kamarádíček, který nic neudělá, ale bezpečně jako chlap, prostě ochránce, ochranitel, jako král v podstatě. Cítí se s tím chlapem dobře. A to je jeden z nejčastějších a vlastně hlavní důvod, proč ženský vědomě i podvědomě chtějí staršího chlapa. A všechny ty věci, ostatní ty zkušenosti a ta vyzrálost, to sebevědomí, ta vyrovnalost, o kterých jsem mluvil, to je určitý bonus. A každopádně, tak nebo tak, když jsi starší chlap, tak musíš znát pár určitých pravidel hry, jak se říká, aspoň nějaký fundamenty pro to, aby si mohl mít úspěch. Já mám tady takový patero bodů, prostě, který jsem chtěl v tomto videu zmínit, který si myslím, že jsou důležitý. První z nich je strašně důležitý, hele, je důležitý, aby se zbavil s každým, nebo bav se s každým, bav se s kýmkoliv. Já chápu, že pokud je ti prostě 45 let, tak si tě asi nechce od rána do večera běhat někde v ulicích, zastavovat ženský ptácích na čísla. I to svým způsobem vypadá zvláštně a divně, kdy budeš stát v jedné ulici a budeš tam běhat v tomhle věku každý den a ptát se na čísla. Takže z tohohle toho důvodu já bych doporučil prostě obecně využít to, seznamování nebo to oslování a začlení to do každodenního běžného života. Můžeš se bavit s ženskou ve frontě, s prodavačkou, s číšnicí, s holkou z kavárny, která ti tam dělá kafe, anebo třeba s tou roztomilou slečnou odvedle, kterou potkáváš často ve výtahu, to je jedno. Obecně prostě využívej toho a bav se s kýmkoliv a neboj se i lehce flirtovat s těma holkama a zjistíš, že spousta mladých holek je s tím naprosto v pohodě a že i čeká a budou rádi, když se s tebou můžou seznámit. Ty se v tom začneš zdokonalovat, začneš získávat určitý sebevědomí v tomhletom a postupem času prostě v tomhletom to pro tebe bude čím dál tím přirozenější. A tohleto pro tebe bude jakoby určitý starter nebo ukazatel toho, že tyhle ty věci můžou fungovat a ty se můžeš už potom i nepřímo těch holek začít ptát prostě na to, že by s tebou mohl jít někam ven, vyrazit a tak dále. A uvidíš jejich reakce, začneš si v tom trošku být jistější, a zjistíš, že spousta ženských s tím nebude mít problém.
Druhá věc, druhý bod, který bych zmínil, a to, že říkám v sociální demice, že jeden z nejčastějších výmluv je, je to jenom o vzhledu a potřebuji být krásnej, zatím si stojím, není to čistě o vzhledu nebo ve smyslu o tom, že musíš být nejkrásnější ze všech, abys měl šanci, ale je to o vzhledu ve smyslu tím, že to je o stylu, nebo je to o stylu, to bych řekl. To znamená, druhý bod je, dobře se oblíkej a pečuj sebe, na rovinu. Pokud je ti 45 let a budeš se oblíkat jako nějaký puberťák, nevím, čepici s kejťáckou dozadu nebo otrhaní džíny, bude to vypadat zvláštně a bude jasný, že něco v tom životě není v pořádku. To znamená, já si fakt myslím, že takovýmu chlapovi prostě sluší třeba košile nebo smart casualový sáčko, stylový kalhoty, jakoby, nebo lehká bunda dobrá, prostě opravdu jakoby v tomhle tom by si měl mít svoji bodu, která by měla odpovídat tvýho věku. Neříkám, že se máš oblíkat jako páprda, ale měl by ses oblíkat prostě jako adekvátně svýho věku. Nesnaž se oblíkat jako náctiletej, vypadá to zvláštně, nepůsobí to dobře a nemáš to zapotřebí. Nehledě na to, že hezký oblečení je určitým statusem pro tebe. Dokonce v tuto chvíli je dobrý třeba udělat i nějaký drobný gentlemanský gesto. To, co na začátku třeba, nebo když jsi mladý, tak tyhle gentlemanský gesta ti častokrát uškodí, protože to vypadá, že tu holku hrozně moc chceš, v tomhle případě naopak to může být pro tebe. Bod číslo 3, který bych řekl, je, připrav se na to, že tě ženská bude testovat. Je dost pravděpodobný, že ženská tě bude testovat, bude ti říkat něco ve smyslu třeba, jsi na mě docela starý, mohl by si být můj táta. Na tohle je naprosto nejdůležší ty holky se zeptat, OK, a co by řekl tvůj otec tomu, kdyby věděl, že jsi teďka sama s cizím mužem, který je ve věku tvýho otce, nebo který je v jeho věku. A v tu chvíli ta holka většinou ti řekne něco ve smyslu, jakoby, no, mě to je jedno, nebo táto by to je jedno, on mi dovolí, asi dělá, co chci, nebo táto by to je jedno, on mi neříká, nebo nekecáme do toho, co mám dělat. A v tu chvíli ty se jenom jakoby zasměj, nebo usměj se, protože v tu chvíli si zasil to semínko a nech to plynout dál a je to v podstatě něco, jak si tím testem prošel. To znamená, ty obecně využívej věk ve svůj prospěch, to je strašně důležitá věc. Čtvrtým bodem je zůstaň fit. Není nic víc atraktivního než chlap, u kterého je jasně vidět, že se o sebe stará, že mu je třeba 50 let, chodí pravidelně do fitka a o to víc to je sexy pro tu holku, protože ona je si vědomá toho, že samozřejmě jak jsi starší, tak udržovat se je daleko těžší, než když je 20. To znamená to, že prostě z tebe cítí ten testosteron, to, že z tebe cítí to, že jsi pořád chlap, že o sebe pečuješ, je pro ní šíleně atraktivní a vem si to, že ono ani nemusíš být namakaný, ono stačí, když jsi trošku fit, protože automaticky všichni 40-tníci, 50-tníci už jsou dávno nechutný, tlustý, nezdravý, je to na nich vidět a ty tímhle tím obrovsky vybočíš z řady. A poslední takový bod, který už jsem částečně naznačil v tom bodu číslo 2, ale zopakuju tady ještě jednou pořádně, nesnaž se vypadat nebo působit mladší. Ať už je to s oblíkání nebo obecně, začneš používat nějakou slangovou větu nějakých mladých náctiletých kluků a tak dále, prosím tě. Nedělej to, nesnaž se o to, nesnaž se vypadat extrémně mladistvě. Když ta ženská bude chtít mladýho kluka, tak bude za mladým klukem. Ona je tam s tebou proto, že nechce mladýho kluka, že si jí líbíš jako dospělý chlap. Takže tím by se strašně degradoval. Nehledě na to, že když si jí budeš snažit zalíbit, jako, nebo zalíbit, budeš se jí snažit zavděčit jako starší chlap, tak to působí snad ještě hůř, než když jsi mladý kluk. Takže 100% v tomhle tom, jakoby naopak, jednej dle svého věku, nesnaž se fungovat, nebo nesnaž se působit jako působ mladistvě, jako vitálně, ano, ale nesnaž se působit mladě, jakožto mladý 20-letý, 25-letý kluk, když je ti o 20 let víc. Takže to bylo takový jako krátký manifesto k tomu, co tobě a ostatním chlapům, kteří jsou v tomhle tom starším pokročilém věku, to znamená 40, 50 i víc, chci předat. A jak možná víš, tak já dělám konzultace, osobní konzultace, které se právě hodně týkají těchto věcí. To znamená, spousta lidí, kteří jsou třeba v tomto věku, mají dneska zájem se s náma na tohleto téma potkat. Pokud bys měl zájem i ty, tak dole tady níže nechávám odkaz, jak je možný si o těch konzultacích zjistit od nás víc. A pokud budeš mít zájem, tak samozřejmě budeme rádi. Takže ještě jednou, je super, že se zvrhnul na rozdíl od ostatních prostě fotříků, kteří už se spokojili s tím, co mají. Že se zvrhnul znova pořádně do života, ať už seš po rozvodu, nebo seš momentálně single, nebo něco prostě nedopadlo, tak nevěš hlavu, protože je spousta mladých, krásných žen, které budou velmi rády, když se s tebou budou moc seznámit. A já ti budu přát hodně štěstí, měj se krásně a samozřejmě sleduj náš kanál, protože ty rady jsou tam pro všechny. Měj se krásně a loučím se.
Čus.